Nové hlinecké multifunkční centrum má za sebou první velice úspěšnou plesovou sezonu. Během měsíců ledna a února se zde uskutečnilo rovných 10 plesů. V sobotu 3. března se zde odehrála poslední z letošních společenských akcí, kterou byl ples fotbalový. Jeho pořadatelem byl fotbalový klub Kameničky. Druhý reprezentační ples FC Kameničky začínal oficiálně ve 20 hodin. K tanci a poslechu hrála skupina Artur. Jako předtančení čekalo na přítomné fotbalové překvapení. Jako speciální host večera vystoupila v multifunkčním centru i hvězda československé Superstar 2011 Michal Šeps, který zaspíval mezi 11. a 12. hodinou. Opravdu posledním plesem v Hlinsku byl jarní hasičský bál, který se uskuteční v sobotu 10. března v Hlinecké Orlovně. Také zde zahraje skupina Artur, která patří k hlineckým plesovým stálicím.